Výjimečnou kolekci na této předaukční výstavě tvoří obrazy Františka Muziky. Všechno jsou to skvostné galerijní ukázky z jeho poválečného období. Během války pracoval František Muzika v ústraní a vydal se cestou mytologických témat a imaginativní malby, která mu umožnila dát větší průchod vlastní představivosti a skrze metaforu vyjádřit tragiku té dané doby. Nejranějšími díly kolekce jsou dva drobné obrazy Popelec a Torzo, které představují Muziku zájem o ženskou figuru v různých jeho polohách. Skutečným skvostem je pak Zrození Venuše z roku 1947, které nádherně ukazuje, jak uchvacujícím způsobem dokázal umělec spojit vlivy toho předválečného surrealismu s mytologickou tematikou, která nejlépe reflektovala traumatizující válečné zkušenosti. Těsně poválečná práce je ale už symbolem zrození nejen Venuše, jež opustila tu plující lasturu a zhmotňuje se v tvaru ženského torza, ale i vlastně nové energie a pozitivních nálad společnosti. Obraz navíc pochází ze sbírky slavného historika umění Františka Šmejkala. Oproti tomu plátno Bažina ze 60. let už představuje ukázku toho, jak se mu podařilo redukovat organický tvar do téměř čistě abstraktního znaku a vytvořit vizuálně velice přitažlivou kompozici. Formátově nejvelkolepější je pak samozřejmě Velký Elsinor z roku 1971, kde se legendární dánská pevnost, známá z Shakespeareova Hamleta, mění v ohromující organický tvar. Při bližším pohledu na tu malbu však uprostřed drásavého prázdna vystupují ze struktury této neživé hmoty fascinující architektonické detaily.